to vzniká, to já nevím, prostě nějak si člověk začne čmárat a to, co má v hlavě, a tak se pokouší tomu dát nějaký tvar a obsah a tu tříšť těch nápadů, tak to svázat do nějakého příběhu nebo něčeho smysluplného. A ono se to tak vyvíjí za pochodu. Nějakou barvu, to je jedno, jakou. Dělá tam nějaký tenhle skvrny. A pak to člověk stlačí. Z toho monotypa, ono to tam vždycky vyvzlíná do nějakého, to je to nejlepší teďka ta chvíle, jako co se mu tam objeví. No a tak teďka je tam třeba tady tohle. A když to zase člověk přitlačí třeba takhle, tak se mu tam udělá něco jiného. Tak zkouší člověk, no a pak udělám zadeček, to motýlový. Takhle třeba jako zadeček a ještě hlavičku. Ještě dělám tady krýlka, zase to tak člověk stiskne. Ještě tu hlavu stiskne. Mám ještě takovou pintu, takovou gumičku mám. Tak mu dělám ten článkový tady zadeček. Ještě jsem zapomněl jako ty krýlko. Spoustu těch věcí, no na začátku opravdu je nějaký výjev v hlavě nebo něco, co se vám zdálo, nebo s něčím, co jste se, co vás napadlo a vlastně nevíte ani začátek, konec a možná byste ho ani nedomyslel, než, a tak někdy opravdu začnu dělat příběh už na ty nejlepší papíry a barvička a snažím se a vlastně nevím, jak to dopadne, no, což třeba dělám teďka. A až jsem se včera to musel jako nesmát ani plakat, ale spíš se podivovat nad tím, že z toho příběhu, který měl mít 4 strany, jak mě tady na kobercu už má 8 stran nebo kolika, možná ještě 2 budu muset přidat. Takže to je přesně takový přístup možná, co by neměl být, ale je bytostně můj teda, no já jsem myslel, že to jsou výjimky a že pořád jednou přijde ten čas, kdy se nějak tak nějak, že to prostě začnu dělat skici a až budu tuškou celý ten scénář, takže se do toho pustím, no a vlastně to dělám celý ty roky pořád stejně. Vždycky věřím, že ten zázrak znovu přijde a vždycky nějak ta pointa se tam vytvoří jaksi sama, nebo že mě jim někdo sešle z hůry. Ještě tam zavřete, ať je tam teplo. Jsem našel na popelnici stát jako paní teďka. Prašelo a tak byla celá tam zmoklá, tak jsem se chvíli rozmýšlel, nakonec tady zůstala, tak jsem si ji vzal nakonec. A čím vás to zaujalo? No, bylo to takový hnusný den, ona tam byla prozvětávě, jako kdyby byla zima té soše. No. A to já nevím, co to je za materiál, nebo je to nějaká hlína keramická, ale že už se tak jako rozpouštěla pomalu, bylo vidět, že to je ta popelnice, to víko, že už je taky červený. A tak jsem si chvilku prohlížel. Tak jenom, že to je nejnovější přírůstek, co tady máme. To se proměňuje tady ten vztah k těm mým dílům. A kdysi dávno to bylo pro mě hodně těžký, když jsem měl obraz prodat, nebo i když jsem ho chtěl darovat, tak jsem se s ním těžko loučil a čím jsem starší, tak tím mě to jde líp. Má samozřejmě různě, no, některé obrazy, když dodělá člověk, tak ví, že se mu to
povedlo, že už to takhle nikdy neudělá. A tak ty se snažím zase chvílku si u sebe ponechat. A možná, že si člověk uvědomuje, že to jsou zase jenom jako věci, no, že do toho člověk dá tu energii a všechen ten svůj um, jestli nějaký mám. A možná tak je do toho zaznamenáno spoustu takových duševních pochodů, co zrovna člověk prožívá v tom období. A všechny ty nálady, co má, nějak tak podvědomě to tam dává, i možná i ty barvy vybírá, a i ty náměty vlastně k něm přicházejí podle toho, co člověk zrovna zažívá, jaký období, ale pořád to jsou jenom věci, no. Takže si tak uvědomuju, že jak máme třeba doma pár těch obrazů, co jsem nechtěl prodat, že vlastně ani nevím, že tam visí, no, že okolo toho chodím a roky a takže když člověk pak někomu prodá obraz a vidí, že no, po něm jako nějak hrozně touží a nebo někomu dám obrázek, který si myslím, že to je přesně jako pro něho, a tak z toho mám vlastně velikou radost, no, že to, co mě už vlastně ten obrázek dávat nemůže, že pořád snad někdo, když se na něho ráno podívá, tak dostane chuť do života, nebo možná se nad ním může ještě nějakou chvíli dojímat a přemýšlet. A tak, no, tak jsou to jenom